ztráty a nálezy. Jsou to hodinky a pak se ztratily dvoje brýle. Našly se teda hodinky černé barvy a postrádají se dvoje brýle. Samozřejmě dámské hodinky, to už jsem samozřejmě říkal. A zatím si pustíme nějaký skladbyši. Pokud máte nějaká přání, které byste byli rádi, tak samozřejmě je možno, ale nedodělal jsem na bodu. To se dá. Takže zatím děkujeme a za to jim nastanou. Pojďte. Počtem 9 bodů Petr Eš v Praně 9. Na 4. místě se nám umístil s počtem 11 bodů Vladimír Těšal z Blanska. Se nám s počtem 16 bodů umístil Béďa Beneš. Prosím, potlesk pro všechny. No a je tady, je to jasný, na prvním místě s počtem celých rovných kulatých 20 bodů se nám umístil Martin Kapoun. Takže gratuluje. Prosím, potlesk, zatleskejte jim, měli odvahu. Může se vám pochlubit s tím, jak dneska získali, my jsme přišli celkem zajímavý cen. Takže my si dáme teď ještě pár pohodovek. Zná o Magnan vystoupí nám ta poslední kapela Bridge House, takže zatím na shledanou. Thank you.
taková maličká informace na tu poslední soutěž, která se tuhle tu noc bude konat. Toto je taneční páry, jo. Takže pokud někdo budete chtít zatancovat do soutěže oceny, vyhlašte se nám u vchodu, zaregistrujeme prvních pět párů. Pouze prvních pět párů, jo. Takže prosím vás, během koncertu skupiny Bridge House, pojďte ke vchodu se přihlašovat, pokud máte zájem. Budete spázat. Doufám. Takže teďka už přichází na scénu skupina Bridge House a já poprosím osvětlovače, aby jim dal začátek pro klub intimního osvětlení. Super, Bridge House je tady.
Thank you.
studií. Teď poslední písnička. Konečně. Je doma. Takže se na ní můžou tam rozhodčat pár. Jmenuji se Fire pro tebe.